Dámy a pánové, já si to prošel vydat tentokrát Rebel Blitz Ramidu, což je takový trošku atypický, já bych řekl, ale tak chci si vyzkoušet full AP Blitze. Mohla by to být docela sranda, každopádně máme proti sobě TFko. Takže to zase úplně asi největší zábava nebude, protože si myslím, že mi pěkně naklepe prdel. To je jediný, co je moje výhoda, že bude kolika spelava zruším jeho ultimátku, ale jako pochybuji, že bude útěk někde přede mnou, takže... Takže lépe řečeno, jsem tady asi úplně k ničemu mému týmu, bych to tak viděl. A budu si maxovat Qčko, i když na tom jdu by možná bylo lepší Ečko, ale tak... Já už si to budu maxovat přede mnou, jakých je teamfightů a tak, ne, moje, Destinko, ticho tam. Tyba, teď jsme to nandal s tím TFkem. Jinak přemýšlel jsem, jestli budu stavět Morelemiko, nebo jestli budu stavět support item. Řekl jsem si, že ten support item bude asi malinko lepší. Tak uvidíme, jestli jsem měl pravdu nebo neměl. Mluvám si, že nám tam kňučí Destiny, ale s tím se nedá je sdílat. Když člověk nechá chvilku o samotě a ona už se z toho tady může zbláznit. Ticho Destiny, prosím tě. A to mohlo. Byla škoda. Ten pes není normální. Je to blázen. To není možný, tyjo. No, tam mu takhle jeden minion, asi chci vít aspoň toho velkýho. Ano, co mi dává, no. A i když ho přitáhnu, tak mi dá prostě žlutou kartu a bude to úplně v pitli. Oni mají v džungli. Šaka. Jo, šaka. Tak on má dokonce i méně minionů. Jsem si, že tak bude třeba šako nebo něco. Není, OK. Já si myslím, že Destinku za chvilku asi zavřu vedle. To bylo o milimetr, kurňa fix. Tak nic. Hej, ten mi začíná docela dost vytáčet, jako. Kdyby jenom docela, jako. Ale já nemám jak farmy teďka. Docela škoda. Tak má to pořád tak nějak stejně, takže... Mě sice pushuje, ale tady ta wave vlastně, když jí clearne, bude mít tak nějak plus minus stejně minionu aspoň. Takže je to fajn. Jsem jako čekal, že mě k tomu vůbec nepustí, tohle ještě docela v pohodě. Jsem to čekal mnohem horší. Ne, k tomu úplně nemůžu. Jo, tak ty minioni, ne, mi tady ještě utíkají prostě pryč. Pojď po tu věc s tím kanónem, nechceš? Stejně tam hnedka půjdeš, tak já nevím, co tady děláš. Za velký... caviky, jako. Jako na šestce bych ho třeba jak mohl tady, já nevím, outplaynout nebo tak něco. A takhle to asi nebude úplně jednoduchý. Každopádně já jsem teďka dlouho nedal ani blice celkově, takže jako nějaký grab to bude asi trošku velký problém u mě. Moje. Hele, dám jsem Kazix. Možná teda. Ne, tak nejde, jak se dává kraba nebo něco. Jsem šulý. Já jsem to oblice neměl, já jsem si měl dát třeba, nevím, třeba Treasure, nebo jak něco, abych aspoň trefoval ty basicy. To je úplně, bude useless. Dobré, aspoň tam taky není žádný přeborník. Nebo zatím to tak teda vypadá, že není žádný úplně. Moje. Žádný úplně extrémně super. Ne. No. Tak po prvou šesté minutě. Já si myslím, že tam je něco hodně špatně. No tak s tím TFka nejmi už pokoj. Hejš, on už má šestku bacha za to. Šestka na TFku, to jsem jako... Nechce moc... pozdávat. Na ultimátku asi taky nic moc nedávám teďka ještě. Prý nedávám, když to úplně celý clearnu. Hej, SS. OK, good job, ale tak ten je mrtvej, no bohužel, to jako s kým nic neudělám. Že by triple?
pochybuju asi. Dobré, no tak. Ale v pohodě, to se nic neděje. Prostě TF-ko. Tak. A je blbý, že má teďka double kill a já že z toho nemám jako nic, no. Tak, aspoň to puštem a jdeme back. No tady stejně nic neudělám teďka už. No nic, tak se postavíme teda. Support tady tam potřebujeme. Ať máme nějaký goldy a tak něco, když nebudu moc lázitovat. Teďka mi to TF koupě zone od chvíli jak svině, si myslím. To máš red buff. Co teď jako? Šilopráci nebo takové potky. Zkusíme jít nějaký hodně agresivní playe. Když si to nemůžu dovolit asi proti tomu, kolik dávám. Zatím nedávám nic moc, jako kdy mi teďka to dám ještě de facto jako support. To mám jenom nějakých pár APček navíc. Těch 55 asi, to na supporta CDH dám úplně do tanka, ne? Tak. Tak já jsem zase utekl. Tady mě vytáčí. Ha! Sakra práca toto! Dobré, no tady nic moc neudělám. Jsem si možná měl vzít smite nebo tak něco. No. Co bude tady dělat teďka? Já ho potřebuji nějak prostě chytnout, ale nemám šanci. Aspoň takhle vždycky, když mám tu ultinu, tak on bude mít hádám asi stejně. Jo, taky nemá to. Sezum miniona aspoň. Taky nemá žádnou potku. To je takhle, to bude kdo z koho, no. Mám ještě pasivku. Tak doufám, by se tady něco mohlo. Hej, SS zase, ne na tom botu. Já se tady... No ten bot lehce bojím teďka. Jo, už je tam. Ten prostě nedá pokoj, koukám. A bude tady s šakem nebo... Nešel na blůčko, ne? S šakem, že jo? Ne, on tady má šena. OK. Já bych docela rád to blůčko možná. Šenik jde zpátky na to, pro zlato. Hej, já nevím jako co tady s kým letím. Já se úplně mega bojím a přitom já bych asi se... Já bych se neměl bát, kdybych trfil jeden z 10 hooků, teda grabu, tak budu spokojený. Ale jako tohle, takhle to asi nepůjde jako. Já jsem vyklepaný, jako on má 2 killy, jako co? S tou se nemůžu tady sesypat nervově. Prostě nejde. Taky to má range, nic moc. No super, teďka jsem si zapnul ječko a ještě jsem k tomu nic neudělal. Well played, Vítneku, well played. A pojď s těma minionama. Moje. Tak zase, ne, je tady. Tady je pan TF-ko. Ne, on někam, what the fuck. Třeba ten bot nebo, jo. Jako já budu rád, když se nafarím a potom budu víc užitečný než to TF-ko možná. Jako on si takhle romovat může jak chce, že jo, ale... Jo, tam jich je. Oj. Super, mě pasivka dodělala teďka miniona. Vp. Nic asi rubeka. Já na tom botu bych nic neudělal stejně. A budu mít aspoň ten support tady tam doufám, jo. Ale boty nevím, jaký si postavím, jestli mobility nebo... Swiftnessy, mobility nebo cooldown botky. Asi postavím Swiftnessy potom. Tak samozřejmě nic, potřebuji jenom nějakou knížku někde vyhrabat. Knížka. Vyhrabanou třeba, jedem. Nemáš damage a mě jebu FPS na 30. No. Bohužel takový nejčí projev, protože naše milovaná Fenka, když se včera byla kupován, tak jsme přišli, bylo to včera, vy.
Tak jsme přišli a já jsem na klávesnici měl vyťukaných pár kláves. Tefenka nám skočila na stůl a začala nám tady dělat bordel. Verče schodila počítač. Což můj schodit nemůže, protože asi 10x těžší. Ale jako udělala tady docela dost velký bordel, no. To je jako o tom žádná. Takže Verče se tam dodělalo nějak chlazení nebo jak něco, takže teď já mám bohužel... Já si ho to ještě takhle pěkně stoupnu, ne? Bohužel menší FPS, no. Ježíš, Maria, proti TF-ku nemůžu hrát. Já mu vyšlápnu úplně totálně všechno, ne? No chci, to je jasný, že ho chci. Nikdo tam nemáš, no tak to bylo taky, že jo, úplně jasný, když ho tam máš už asi 5 minut. Au! Au, já! Good job! Good job! Confirmed! Dobrá práce. Já jsem spokojený. Ten Čeku, ale nevím, jako ten si myslel. Ten si myslel docela dost. Jestli si myslel, že dělá třeba ultimátku, to nevím, ale jako to bych si nevěřil ani já. A to si občas věřím docela jako silně, bohužel. Dobré. Tak to nebylo docela fajn. Sice nemám flash ani ignite a nemám ty dva killy. Ale bylo to takový epičkejší, když tam přijde ta raketa od týhletý jinsky, od tý raketový, nebo jak se to jmenuje. Tak to je takový správný ohňostroj na to. Bylo to super. Dobrá práce. Tak. Jenomže mám teďka SSTF-ku zase. A on má hlavně, jestli se nepletu ještě pořád ten flash, nebo se neflashoval, ne? Myslím, že se šéf na botu. Nic, no, tak mám tam jít. Tam hádám, jestli neudělám, tam je ještě šako a... Mě toho mohlo spojit, jenom je... Kolik dávám? Těch 400, jo? Vy byste viděli, co já jsem teďka kliknul. Já jsem kliknul flash a ult. Jenže já ten flash nemám, že jo, samozřejmě. Pojď nějak, my to zvládneme. To TF-ko, to mě nezajímá. Ne, tak už to už je moc, šeneš je tady vrtí. Ne, kamaráde. Já už jsem nic nemohl udělat, no. Bohužel. A já jsem si předtím jsem se tady flashoval u věže, že jo, tak něco si tady myslel. Ale u toho nějaká se kliknul flash a ultimátku a jeď se vyrukil zase nějaká troska, ty. Ach jo. No jo, no, super. Ajajajajaj, chlapci, kolik vás tady jako je teďka. Ještě pryč. Jako já tady nějakou takhle... Takovouhle pomoc nepotřebuji, zmet si ušatý. Nebo mi ještě vezme toho miniona, šulí. Ježišmarja, to byla ostuda zase. No tak nic. Tady pojďá ten bot. Jako už jsem tam být asi tisíckrát, jo, když to vezmu, jako kolikrát tam bylo to TF-ko. Tak už jsem tam měl být dávno, ale tak... Ale, že bych dostal to bučko už? Nedostanu, kazík se na topu. No nic, no, tak já půjdu... Už se pojďá ten bot asi. Co TF-ko, to nepušne asi. Jenom si nejsem jistý, jestli chytnu toho Jace, no. Puh! Takovej damage! Já máš za 20 něco, no. Ne, to jsem nechtěl. Dobré. Dem. Nice. Good job. Nice. Good job.
Já jsem sice trošku useless, ale tak všichni tady dělají práci za mě, tak já jsem spokojený. Je to fajn. Tak pušneme to, nebo asi tady jenom takhle postavím a dostanu ty XP a všechno. Bude to XP goldy, jsem chtěl jít z goldy. Tak tohle by mohla být narabadovaná. Když úplně, když jsem tam dal tu ultu, tak jako takový damage, kolik mi tam velitost ty ultimátky, tak to jsem zase nečekal. Já nevím, nemám si vzít. Ale mají tam nějaký... To bych chtěl spíš... Asi postavím ty vajany, nebudeme dělat, že to je lepší. A jdem na to. Ajajaj, věžo moja. Počkaj na mě, bohužu. Ajajajajajajajajaj. To vyndáte, pojďte, tam mu nedáváte basicy v tomhle. A bohužel, šel má killa. A nemá ignite. Ty vole. On se flashnul! Hej, ta patada! Plesnivák jeden ušatej. No nic no. Já mi zmizel zase. Mě nechá bejt už. Hej, ten mě tak vytáčí, tenhle ten člověk. Ha! Tuž já bych řekl, že jich tam možná bylo trošku moc. Ale já tady hlavně nevidím jako chlapci žádný ISS, jako, teď se to nevede, takovýhle věci. Tady vidím v 15.04, pochybuji, že 3 minuty byly jako pryč, no, tak. No, co si tady budu zase... Já budu se vymlouvat, jsem si koukat asi na mapu, i když já se neměl kde vidět, jako, takže... No, to je jedno. Jsem se nechal nabejtit. No, ty to okazík se hraješ teda s prominutí otřesně. Podle mě otřesný už je sám o sobě ten Kha'Zix, takže... Jako mně nepřijde poslední dobou ten Kha'Zix silnej. Mě přišel dřív jako OK. Ty vatiky tam doupě všichni zlato. Jako dřív mi přišel jako OK. A teďka mi nepřijde vůbec silnej. Já běžím zlato. Bych chtěl si ten jako odchytit. Ale ten... Co to je za taktiky? Trš na botu, jínska na topu. TF-ko sámo na midu. Ach jo, nic, já musím na to TF-ko asi no. Rychle ho tady spacifikovat nějak. To se mi ještě mohlo povíst, ne? A povedlo. Dobré. TF-ko je fuč. Ne, tak málo tomu zbylo. No tak. Já jsem takovej šulín. Ale ne. Tak aspoň tyhle, co? Vezmu je? Dobré. Tak, já tam běžím, ale jsem ještě docela daleko. A nemám ultu, protože jsem pošuk. A běž. Počkejte. Dobré. Ten šako, jak je on na topu, OK. Super, no je to docela srdne jako teda Peblic. Jsem nečekal až takovýhle zázraky. A je to docela fajn. A je TF-ku zase tady. Nech mě bejt. Kolik tam bude chtět jít, nebo? Hej, já nevím, jak se k němu mám dostat, já potřebuju ten support item. A ten cooldown na něm se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tak a takhle vy to. Clearneme to. Ajajaj, já si myslím, že půjde na bot ten Jace. A ono ne, jo. Tak teď nemůžu ale lívnout ten mate, já už mám tak nahitovanou tu retu, že teďka nemůžu odejít. Tak kde mám divardu, OK. Co tady budeme dělat teďka? Jaký pleje? To asi pleje nebudu tady úplně. Počká tohle potřebu.
On mi dal ignite. No je, je. No je. Jaj, jaj, jaj. Já jsem čekal, že aspoň já jsem se flashnout už dávno předtím. Já jsem pořád čekal, čekal a pak jsem se nedočkal. Už pak jsem se flashnout s tou kartou na sobě. Nic, aspoň jsem doufal, že ještě stihnu dát grápa, neskihnul jsem to. Bohužel. Nic, to bude chtít zóny. To je úplně jasný. Krapci nefajtěte, jajajaj. Běž pryč, běž pryč. No tak aspoň se obětuješ, OK. I když možná, a nemá flash tfko. Nejsnáte mi to neskyhnu, co? Běž blici, utěkaj. Potřebujeme jako vypnout nějakého plesniváka. Já jdu, zlato, já už běžím. Ty mě taky nerozčiluj. Pojď sem! Dobré, pasivka funguje ještě. Co na tom topu zase? Ježíš. Nechce z toho mi důžit pryč? Myslím, že vždycky někdo se přičvaktá. Ach jo, já to nepušnu prostě za boha. Není šance tady prej, jsem slyšel. Já bych tady jako rád vyukil ty miny a pak ho chytil skrz to, ale... Ale já už potom nebudu mít dostatečný damage na to, abych ho zabil, no bohužel. Ale on nemá damage, takže... Dobré, super. Kdybych to věděl, tak už jsem do toho šel dřív. No, to jsem už bohužel říkal taky, no. Nic, tady už nic neudělám. Tady můžu jít, ojojoj, to kdybych věděl, oj, když mu to nedává tak velký damage. A to hádám nemělo být ani sem kamíření ta ulta, když na to koukám. Počkejte moje SSTFko. Nechápu, jak mi mohl dát takový damage. Tak tak, zlato. Tak. Ne, jako full AD kazik bez damage, že je to takový docela smutný. No. Jako no hate, jako stane se třeba, ale je to strašně smutný. Myslím to samozřejmě nějak extra špatně. Tak, co tady? Aspoň, že to TF-ko farmí stejně špatně jako já, to už bych byl. Ajajaj. To mohlo... A oni tam mají jako těch chlapců k nezastavení trošku víc, a zrovna šakl s TF-kem, to se mi moc nelíbí. Já ho hlavně musím stavět a... Takže... Ne, Alíku, běž pryč. On to bude chtět tankovat nebo nebude? Pojďte. Ne, já jsem to takhle... Takhle to failnout. Dobré, ale já už tady jako nic... Nic neudělám, no. Ten je mrtvej. Nice. Jdem. Běžte! Super. Pojď sem, ty posranej Jaxi. Nice. Pěkná práce. Jdeme. Tady byl tak divný typ, že jsem to neudělal vůbec nic. Jsem to dal dvě ultimátky. Pak jsem, že se odtáhnul z nějakého komba ještě k tomu, nějakému chudákovi. To není vůbec jednoduchý se mnou hrát, jako. Ty ještě možná kousek můžeme dát, já ještě dám ultu, že bych to tady vyklírnul, bohužel. Dobrý, no, jako. Škoda, že máme Inksku, no, tohle bylo docela unlucky. Ne, tu věž. Jdeme pryč. Nemůžeme už fajtit.
Oh, to bylo fakt půl milimetr toto. Nech toho šašku. Jaj. Hoši, co to blbnete tady? Jaj, co se teďka jsem tak mega zazmatkoval. OK, no tak máme o jednu věž víc, teda jako nebyla to žádná, kdo ví jestli, protože tady se to nějako vymyká kontrole lehce. Tak ne, tak máme těch věží úplně totálně stejně, protože jsme se nestihli backnout nikdo. Ajajajajaj. Pojďte. Trashy, pojď chytaj. Chytaj místo mě, bacha, tady nebudeš jako, ne? Ne? On je tady, aha. Ajajaj. Já vůbec nevím, co dělám tady. No. Až jako má killa, to vím jako. Jej, já jsem špatný. Já už nic nemám zlato. Já jsem se před tím flashnul tam jak nějaká slepice. Ale nemám teďka vůbec nic jako. Pryč, já nemám damage, já nemám cooldowny. Já si myslím, že jsem lehce v tom teamfightu nepoužitelný, když netrefím žádný spell jako. To je docela bad. Možná měl i tak na tom midu postavit tu rodku předtím, no. No tak teď už je to jedno, prostě jen třeba lidem jdeme. Když Lichman by byla super, to jsem si měl možná postavit jako first item. Ale jak už je to jedno. Tak už to nepotřebujeme tolik. Jako nakládám solidně, že já tam prostě nic netrefím, no. Byla jako nějaká koumací ultimátka. Jako já tam sám nejdu k tomu Drakovi, to je snad doufám všem jasný. Šuba, tady chci vyultit. Chlapci, co tam děláte, tam nebude sám přece, ne? Ukažte mi ho. A kam bude tohle? Dele. Co tam jako dělal? Bacha, on tam půjde. Ajaj, haloha. Jako tohle bylo ale úplně jasný, že jo? Já nevím, co tam čekali. Nic, jdeme, toho potřebujeme. Šup. Košťáka s Shenem snad ještě dokážeme vypnout, doufám. Honem. A umlátíme to. Tak a my znem. Zpátky chlapci. Ne, ale překvapuje mě, jaký to má damage. Kdo jaký má damage? Jako to teďka bylo myšlení? Ne. Já z donuky. Nedonuky, doufám. Dobrý. A jaký dám jako zlato? To přeulti někam. Stavit ty lajků. A tak asi jo. Kurňa, jsem tady klepe mikrák, to nemůžeš mikráku a tady lítat. Oni fakt budou chytit toho barona, to snad ne, ne? Ne, zatím tak nevypadá, dobrý. Toho je potřebujeme vardu jenom, super. Tak, kolik dávám? Tady já dávám 870 na grab. Já jsem na tuhle runu nedostal ani jedno naše blučko, jako... Mám sice troll mate, ale jako... I tak si myslím, že bych to blučko možná jako mohl dostat najednou, ne? Tak asi ne. Tak tady potkám Alistara, nepotkám, protože je tamhle, už já dám ještě vardu pro jistotu semka. Kdyby tam odvardili nebo něco.
Šakoty, jo. Já už ti běžím, ale tak nemáš chodit s tou nízkou takhle solo furt. Jsem myslel, že bylo třeba tady a že bych si to odchytnul a to někam stáhnuli až. Nic no, to mi možná bude chybět ty duše do toho, do teamfightu. Jako o tom žádná. Ale chlapci, jako nemáme tady nikoho jako pryč, nemáme Malphite ultimátku, nic. Tohle nemůžeme takhle tady jet teďka. No koukám, že tady asi úplně jedno, co tady kam pojede, protože tohle je prostě... No. A je pochcaný. Já jsem mrtvej, protože... Jo, badabadu, abadu, jedu! Dobré. Aspoň, že tak. Každopádně jako... Tady nic nemůžeme dělat, no. Jin háče fuč. Já se tím nedostanu na ten gráb, tady všichni hlídají, ou. Oh. Já nemám ty duše, ty mi tak teďka chybějí. Tady máš jednoho. Nice. Já se jdu backa. Místo knižky koupím radši to. Jak se to jmenuje, to tak anglicky, jak mi to úplně vypadlo. A jedno. Nepotřebujeme tohle, potřebujeme. Pa, jsem slepej tohle. Jdeme. On nemohne něco udělat. Nějaký optiv Barona jsme mohli jít, ne? Na Inkska je na botu. Sakra práca. No a tohle je škoda, jsme mohli dát, no. Jaká řeč nového kmene zase tam. Někde. S kým se farmí? Já bych řekl docela dost dobře, jako. Si myslím, že s kým se farmí úplně na pohodu. Tam člověk pizne jenom, tam vybouchne všechno, dobré. Mají mrtvýho Shena a mají na midu Jace, což bych čistě tedy... A tady mají toho. Tady mají jedy tam Vardu. Ty vole. Houby. Když byl tady, proč ty duše běžely tam? To neskynem, co? Nice. Super. Well played. A jdeme ten mid rychle. Ne, Barona. Pojďte Barona. To dáme. Nebuďte pasy. Tam Vardu semka, ten čako by se zneviditelňoval někde tam. Jinxko, halo! Debile jeden, plesnivej. Ti dám tady takhle pochodovat, ty. Tak. Chci ještě odskáknu na ten top rychle. Možná jsme to mohli finishnout, no. Já budu pushovat ten top, protože tohle už nefinishneme, ale předtím jsme možná mohli. Třeba já tady takhle... Já tady lehce pushnu. TF že je za chvilku, ty jsou na midu, co tam děláte, chlapci? No ne, mlaď to tam pořádně, blici, jedem. Ty brďo to nakládá. To je super. Já tady nechci, hlavně ten nikdo neumře. Jo, počkejte. Alistar, nech mě bejt, ale. To bude to TF-ku někam přede mě, nepůjde? Se bojí, jo, už, dobré. Jo, ten drag by byl taky super. Já mám na relajku konečně. Jdeme, zapte ho, nice. Super. Jsem happy. Jsem šťastný, teďka to jde dobře. Každopádně ten čakou už za mě musí být asi lehce vydepčený, jako. Tomu se mě snažil tolikrát dostal a prdel chudá. A tak jeho boj, jdeme hrát čaka, že? Když je takovýho deptajícího čempiona, tak musí počítat, že ho někdo taky občas bude deptat. Dopadně mohli bychom ten mid se grupnout nějak, dát ten inhač, něco takovýho. A to tady jako jenom
Takhle, vy to potřebujete využít toho barona, nikdo nic neto. Ten baron už taky není jako za na moc dlouho, když nemají toho Shena. Alistar tady. Jsem asi... Pěkná práce, Alistare, já si myslím, že bych si to moc cenil, ale tvoje kombo se jaksi... Jak si úplně nevedlo, ale chlapci, pojďte sem, všichni. Musíme něco udělat, než půjde ten... Šašek, no. Tohle není dobrý, chlapci, tohle není dobrý. Bych to možná backnul. Když Verča má ještě ultimátku, já ji ale nemám, no. Můžeš tam skočit? Za to hnedka už, jo? Ne. Tady ten šako nejde. Máky Ignite! Pojď sem! Nice. Že jenom TF-ko, to bychom měli nějak. Honem. Pojďte minioni. Vám věříme. Ne! Jejda! To bylo těsný. Já tam nemůžu, abych umřel za to. Nic, ten top asi co, ne? Reče mi znám tohle moc už. Stihnu to se odprtit, nebo bude tě přijít na ten šulín, tento TF-ko, nebo... Hej, ty se... Jako já tam nejdu, že to bylo celé jasný. Tak, mám všechno? Mám, jdeme. Možná trinket jsem si mohl vyměnit konečně po 150 letech. Jak už to hádám jedno zase opět. Tak. Na teamfight to už bylo špatný. Jako já jsem tam flashnul na Vilkese Malistara, nebo co jsem to tam provedl. To bylo strašně smutný. Kdybych měl Vardu, tak se tady jako nějako počíhám, jako já dám instakill jak fík, ale Shenovi jako ne. Tady to dává 1000 a něco na blbý kvéčko, jo. Hej, tak to je super, a tohle na ultimátku, další, oh. WTF, co jsi tam dělal? No tak teď jde, jako. Nebo tak je to jedno, nemusíme, já vůbec něco tam dělal, nemusel se to odpušovat, nemusel se vůbec nic. Já bych jim možná nechal ten inhač, jo. No, i když to by nemuseli stihnout, to asi nestihnou ani, pušnou přes tohle to všechno. Ten Alistar jako... Tomu bych docela měl náklad, to tam asi mě armory koukám, jenom Magic Resist botky. To by docela mohlo jít. Ještě 20 sekund, i to ten inhač asi pustíme, zlato. To. Jako 15 sekund, ale... Já jenom jestli tam něco přitáhnu, když tak. Nějakou nehodu. Když nad tím jako trošku pochybuju. Super. Ne, pardon, já se omlouvám. To jsem opravdu nechtěl. Tomu tam nedáváte žádný basicy, chlapci, ale... Zapte tohle aspoň. No, to už nikdo nebyl, no. Ej, bacha, to bude na mě, nebude. To Alika aspoň. Dobré. A jdeme konec. Teď nebo nikdy. To už nic moc na výběr není, koukám. Ty šašku hloupej. Ten někde naskočí, ne ten šašek. Ne, dobré, super. A no tak. A puh. Vyhráli jsme, já si tomu ani nevěřil, tyjo, že se zblicem dá takhle vyhrát. No, taky je to možný. Hoj. A dobrá. A to hnedka přepnu. Jestli se ovšem načte, o načte, super. Tak, dám všem přátelskýho přístupážníka. Nemákům ho dám taky, nebyl tam žádný nějaký troll nebo tak něco, jak jsem říkal v minulém videu, že to nebudu dávat všem. Tak tomu tady jako byli v pohodě asi de facto. Každopádně, taky díky moc za hru všem. Doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se zase
asi plus minus pozdějící, takže se mějte a čau čau.